Já jsem tam zase modrý, vole, já jsem chuj. Prdele. Ach jo, tak. Tak, oranžový už tu je. To, jo, to musíme dupat. Už nestřílí. Ty vole. Který střílí? Tady ten. Do prčic. No. Tak to není dobré, já se budu muset zase pro tu kostku zas, ty vole. Wow! To jsem nedal, čím se krčilo? Oh! Kreten, vole. Já jsem vůbec nemyslel na to totiž, že to... bože, já se omlouvám, to takové zdržení já jsem vůbec neměl předtím. Já vím, že vám je to sice zabavné, že se tomu smějete, jaký jsem kreten. Aha, protože jsem tam vůbec šel, protože jsem to nestřelil z dálky, že? Ach jo, no nevadí. Stane se i lepších rodinách. Tak. Navíc je asi takových 10 hodin dopoledne a já jsem ještě spal před chvilkou, takže to je další nevymluva, ale oh! Nej to vymluva, ale prostě ještě moje reakce nejsou tak vybavené, abych mohl všecko dávat na jednou. Bez chyb. To bylo těsné. Ale budeme muset počkat ještě na další, protože zatím prostě toto. Ne, ne, to jsem vůbec nedal teď. Jak jsem to dal předtím? To jsem úplně fakt jenom na kousiček. To proletí kolem. Doufám teda. Jo. Dobré. Tak, ty vole, se omlouvám, ale fakt, já nechápu proč. Mi to trvalo tak dlouho. jo. Mhm. Ještě kostku budem potřebovat. A já kreten zase jsem si ho nevzal. Já jsem věděl, že tady na tady té místnosti se zaseknu, nebo zaseknu, že tady něco budu zas řešit. Jako vždycky. I když vím přesně, co dělat, ale... prostě tak. No. Nevadí. Up. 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 Blesk. Jdeme dál. Tak, teďko budeme muset tu kostku spal... You did it. The weighted companion cube certainly brought you good luck. However, it cannot accompany you for the rest of the test and unfortunately must be euthanized. Please escort your companion cube to the Aperture Science Emergency. Jo, zase nám dávají mindfuck do hlavy, zase nás chcou dojebavat. Jo. Říkají nám, ať se zbavíme té kostky, která nám pomáhala teďka celou dobu. No. Nic jiného nemůžete udělat, musíte ji prostě utratit. Věrnou kostku společnici. Jo, a byli jsme strašně rychlí v tomto, takže se s tím neserem. No. Je venku zase čije, ty vole, a já jsem chtěl ven a nic. A zítra si jdu na potra, takže... Ne na potrat, ale na potra. A ten poslední díl vůbec jsem ještě neviděl, takže úplně jsem zvědavý, co nebo co. Tak. Ježiš, to je toto zase skakačka. Skakací. Tady vždycky vůbec nevím. A jako vím, ale... Vždycky se zadrhnu. Jaj, nic. Špatně jsem to hodil.
Proč já vždycky proletím tam turma, já to musím hodit dál ten modrý. Tak. Jaj! Dobré. A toto úplně nesnažím, tady musíte reflexy používat a já jsem v tomto celkem na bodu mrazu. Jako nejsem, ale je to... Pak jak vyletíme, musíme hodit... Modrý, jo. Ne. Jo, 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 počkat. To ještě není ono, myslím. To skakací cipovina. Teďka se nejsem jistý, jestli to mám udělat takhle, ne. Takže tak. A nevím, jestli, nás to, jestli to bude stačit, asi ne, ale ty vole. Jo, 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 bude, super. Jo, tady toto úplně zbožňuju, tady se vždycky taky, nás to bude na dlouho, zas. Ale baví mě to. Drž hubu, kreténe. Tak. Jo, jednoduchý princip, vidíte vždycky na ten laser. Kde bacha na tu koulu! Kde byla? Kam šla? Kam ta. A pozdě. Jo, vždycky. Princip jednoduchý. Chudáci vůbec nechápou. A to je jich vina. Nemají mě srát. Wow, jdeš do řití. Hňupe. Už to tam dej ten laser, vůbec nevím, odkud jsi začal. Počkat, kde? Jo, už jsou všechny. Tak. Teďkom. Potřebujeme se dostat tam. Jo. Takže, teďka je to taková... Celkem ohaluzi. Všecko. Počkat, tak. A teďka... Jaj, počkat, já jsem teďka vůbec nevím, co mám dělat. Oranžový, modrý. Až to proletí. Tak. Jo, drsně, tak to se mi stalo teprve po druhé, že jsem to dal takhle, hej, krve jak z prasete, to asi od nás. Jo, takže rozjeli jsme tady ten vozek. Vůzek. Se povozíme celkem. Jo, tam vidíte ty testovací zmrdy, co se na nás čumí, jak to tady dáváme celkem. Vůbec nechápu, jak to, že to dávám tak dobře. Jak jsem teďka stal. Jakože fakt doopravdy. Kreténi, vole. A já vůbec nevím, jestli mě dobře slyšíte, nebo co, já mám takový pocit, že... stáhnu do hodiny celý... Wow, Že stáhnu do hodiny teďka celý portál, pak zjistím, že jsem debilně nahrával zvukem, nebo zvuk úplně... Já bych se vůbec nedivil. Jako... Ne, já to nestihnu. A jo, vole, typek. Takže máme tu kostku, kterou, se kterou jedu úplně špatně. Protože, nejedu, dobře snědu. Myslím si, že ho mám hodit tam. Takže postavíte si ho tady ke vchodu, protože teďka zase bude muset, teď bude zase rychlá akce, Krištof. Do prdele, zase to odjelo. Budeme muset, počkat, já jsem to... Jo, takže takhle. Akce Krištof. To asi zmizne, ale tyhle. Ta modrá, jak se to začne to, to budu muset střelit znova. Mám takový pocit. Aha, ne, vlastně, co to meluje, vůbec nebudu potřebovat teďka tu šikmou plochu. Ale dupej na ty nohy. Tak. Mrt. Dup. Plesk. Jep, a je to. Takže kostku jsme zachránili, hodíme to sem. Teďka se toto, aha, no nevadí, tak to uděláme jinak. Ne! To jsem nechtěl. Tak, no, proto. Kde jsme, ty vole, teď? To je poslední úkol teď? Ne. Ne, to jsou tady toto, ty vole. Nečum na mě! Tady toto úplně vždycky nedávám, nebo jo, ale prostě úplně nechápu, jak to mám dávat, oranžový potom. Jo. Tak. Oranžový. Hlupé. Modrý. Oranžový.
Splesk. Modrý, modrý. Ty vole, vůbec nechápu. Drsně, jsem tady, ale dodělal jsem to. Uf. Nesnažím prostě takové, když musím strašně postřeh a rychle něco, protože když to posedu, tak znova celé. Ale dal jsem to celkem dobře, myslím.